Zdravíčko lidi, vítáme vás u dalšího dílu Money Make. Je tady Charlie. Je tady Dave. Ano, je tady Dave. Děkuju, že jsi ten úvod zase vzal, jsem si chtěl říct já. Co ti chtěl říct, že řekli svý jméno, vole. Takže dneska tady máme další téma ohledně financí, peněz a dneska mě chce Dave vyspovídat, že prý. Jsem slyšel, někde se tady šepotalo. Tyjo, tak říkal, hlavně nesmíme podělat to pořadí těch dílů. Jo, to ano. Dobrý, já jsem si říkal v minulém díle, že bychom mohli dát díl, protože tady ten podcast bude jako teďka z začátku s náma, s Charliem, takže bychom mohli dát díl, kde bych trošku vyspovídal Charlieho, jak vlastně s těma penězma pracuje, jak vlastně ta jeho cesta začínala z té práci s penězma. Nebudeme úplně řešit asi jako podnikání, protože to už možná se v některých podcastech, i když jsem skoro žádný s tebou vlastně nesledoval, protože jsme si řekli, že uděláme společně, že jo? Je to tak. A to bych možná měl napravit, tady tu kulturní, řekněme, omezenost. Možná bys potom viděl, jaký máš frajera proti sobě. Ne, tak dobře, doplním svoji kulturní neznalost. Okay. Ale říkal jsem si, že bychom mohli Charlieho vyspovídat, jak se vlastně změnilo vůbec i ten jeho třeba mindset ohledně jakoby tvorby nějakého majetku a vlastně té práce s penězma. Já bych se teda jako vrátil na začátek, třeba tak nějakému jako 18. 20. roku jakoby tvýho života, protože ty jsi vlastně podnikal od 15, že jo? To jsi vlastně dělal ofiko jakoby na nějaký rodinný příslušníky a pak vlastně od 18 ofiko na sebe, že jo? Jo. Tak jak vlastně třeba z těch 18 až 20, to znamená jako hodně na začátku, řekněme, i toho podnikání, i vlastně nějakého jako toho života našeho, protože myslím si, že tak těch 18, 20 teprve jako vůbec to nějak jako my ten život trošku začínáme jakoby vnímat i víc, než je jenom jako škola a party. No, tak jak jsi vlastně přemýšlel nad těma penězma, jak jsi přemýšlel nad tím jako s prvníma vydělanýma penězma, co jsi s nima dělal a jaký byl vlastně jako Charlieho mindset v tomhle období? Ty vole, kámo, žádnej. Jakože... Počkej, žádnej tak, že jsi peníze dal mamince, nebo jako... Ne, kámo, ten mindset byl takový, že jsem prostě udělal cash a hned jsem ho utratil, jakože za to, co jsem chtěl. Fat chlast, kurvy. Ani jednou bohužel jsem nikdy nedělal, takže to ne, ale já nevím, koupil jsem si třeba oblečení, jsem si kupoval oblečení. Hodně jako fashion mody, jo? No, to nebylo ani fashion, spíš takový jako dražší prémiový oblečení, jakože třeba nějaký dražší adidasky nebo dražší prostě oblečení, který se mi líbilo v rámci jako 1000. Tehdy to byly velký peníze pro mě, takže asi tak nějak jsem to utrácel, nebo potom za obídky. Za vlastně tehdy jsem už měl auto, jsem si koupil auto vlastně od našich, takže i za nějaký cesty určitě. Za baby? No, vlastně určitě jsem randil hodně, protože tehdy jsem se vlastně rozešel. jak jsi to jako řekl, jako já si myslel, jestli jsi jako za babu utrácel třeba jasně, jsem hodně randil. Jsem randil, protože to si pamatuju, já jsem se tehdy rozešel vlastně s holkou, s kterou jsem byl 5 let, takže... Jo, ty jsi byl pak playboy. Pak jsem ty vole rozjížděl bomby. Extrémní, no. Jako takže... Prožil si to většina lidí. Měl jsem zlomené srdce, tak jsem to potřeboval někde uklidnit. Jo, tohle. Takže za tohle jsem utrácel. Zpětně u tohohle jako léčení si zlomeného srdce touto cestou, protože si to zažil asi většina lidí, já jsem si taky zažil, tak jako teďka, když bys měl zlomené srdce, já vím, že teď už seš asi v jiné situaci, to zlomené srdce by asi nebylo tak hrozný, nebo by jako probíhalo by to jakoby jinak, ale udělal bys to třeba jinak, nebo bys zase šel jako... Ne, udělal bych to úplně byl bys zase playboy. Já si právě myslím, že každou energii, ať už je třeba negativní nebo pozitivní, je to asi jedno, využít a přetvořit na tu práci. Je prostě jako klíč. No. A jak jsem se spíš naučil, že vždycky, když mi něco ublížilo, tak prostě jsem tu energii vzal a tu nasranost a využil jsem mu ke svému prospěchu. Nice. A to si myslím, že když se naučíš tohleto, tak je to docela life-changing věc, protože vlastně každá ta negativní věc, potom co se ti stane vlastně obrovský pozitivum a to je to, že ty se posuneš extrémně rychle dopředu naraz. A proto většinou třeba chlapy a ženský, když se rozcházejou, fitko. Tak týpci hnedka fitko, bomby, vypadají dobře, naraz žerou dobře, fitko, práce. A pak vlastně ve výsledku si řeknou, že ty bez té ženský mi je možná i líp, ale je to vlastně jenom to, že vlastně ve většině případů jim ta jako ženská dost ublíží a potom to vlastně vypadá tak, že ten chlap se jako nasedá a řekne si, ty vole, měl bych se sebou něco dělat. Jako s babama je to... schválně možná tady, nebo určitě tady vlastně bude podcast i s jako babama, tak se jich na to můžeme zeptat, to by mě docela zajímalo, i když je to jako off topic trošku oproti našemu money makeu, tak já jsem vždycky říkal, že s babama to máme docela těžký, myslím si, že oni s náma taky jakože to je oboustranný 100%, ale je to hrozně zajímavý, že vlastně jako
v tomhle tom se nám bez nich jakoby daří možná lépe, že vlastně jakoby jedeme ty bomby. Na druhou stranu vlastně jako chceme je. Potřebujeme s nima být, chceme tvořit nějakou tu rodinu a tak, že jo? Tak jako. furt tady ty hodnoty a tak tvoříš uvozovka, když se kouknu do evoluce, i kvůli tomu, abys měl tu ženskou, jakože furt pro tu ženskou energii. Kdybys tady tu ženskou energii neměl, tak vlastně nemáš ani potřebu si třeba kupovat drahý hodinky, nebo nějaký auto, nebo nějaký hezký bydlení, abych se spokojil vole s garzonkou. Tak pak jako vystává ta otázka, jestli když to děláš jako kvůli ženské, tak jestli vlastně nabalíš tu správnou ženskou, jakože jo, na ty hodinky a jako tak. Já si myslím, že každá ženská chce mít dobře. Jakože... Ale je to, jako v tomhle s tom souhlasím, je to úplně přirozený, že ženská hledá někoho, kdo bude schopný zabezpečit její rodinu. Protože vem si, jestli budeš mít třeba 2 děti, 2-3 roky po sobě, tak ta ženská je co s prvním dětskem 3, 4 třeba, 3 roky, s druhým dětskem prostě pak jako další, takže třeba 6, 7, 8 let, 6, 7, přesně, no. Je prostě doma, stará se o tu rodinu a vole, potřebuje jako mít určitou jakoby jistotu toho jako tak je to naše role, je to naše role. Mně vždycky přijde, ještě teda v poslední věc tomuhle, vždycky se říkají, že ty vole platíš za holku na rande, vole jdlo a tak. Tak já si vždycky říkám, hele, vole, seš chlap, takže jako měl bys jakože jo, tohle mám stejně. Že jakože je to nějaký gentleman, nejde o ty peníze, jde o ten gentlemanský krok, jakože ženou to zaplatíš. Jo. A samozřejmě, vole, to už je na tobě, jestli tu holku vezmeš, vole, do nějaký fancy restaurace, kde to stojí 6 000, vole, ta večeře, anebo ji vezmeš, vole, na gyros třeba. Jo. Jak blbě řečeno. Tohle mám stejně teda, i když myslím si, že dneska jsem to trošku podělal, protože jsem kamošce s něčím pomohl a ona mě řekla, že mě za to jako pozve na jídlo, jakože jako na oběd nebo véču, prostě takovou jako předčasnou. A já jsem to samozřejmě šel zaplatit. Takže tohle už je vlastně, když nad tím teďka přemýšlím, tak možná jsem to jako si měl vlastně, už, no, tak, že tohle vlastně nebylo úplně správný, ale já jsem si to v tu chvíli prostě, víš co, sedíš tam prostě s ňou a já to beru tak jako, že jako tu nějakou svoji, já si nechci tu ženu kupovat, to nikdy, to už jsem jako mám za sebou a už pár vztahů jako bylo na tomhle jako špatných. A že si jako hodně rychle zvykli, jako že prostě všechno jakoby platím já, že jako oni vlastně jako do toho vztahu přinášejí to, že jsou ženy. Okay. Ale zase v to v sobě máš tak nějak jako tu chlapskou roli, ale tohle jsem dneska třeba podělal. Takže jako zase je fakt, že když jako třeba někomu pomůžete a ta holka vás za to jako prostě, že hele, můžu tě na to pozvat na jako jídlo nebo něco a já řeknu jako děkuju, jo, tak tohle jsem jako by podělal. Asi se jí budu muset teďka omluvit ještě. No dobrá, tak jsme vzali ty ženský. A jo, my se hrozně zakecáváme, ale to nevadí. Pojďme trošku zpátky. Takže v těch 18-20 jako ten mindset úplně jako neřešil prostě ty peníze. Co se vidělo? Kolik třeba bylo pro Charlieho jako v té době, co vydělával? Nebo 30, co bylo dost? 35. Jo, 30, tak to je super. To je v 18-20, to je super. Já ještě před těma kolika, že jo, s nějakýma 7 rokama. To je díl. 8 třeba. No, tak dobře, tak je to 6 až 8 let. No, 7, teď už to bude 8, protože za 3 měsíce mám narozky, jo. Jakože tam hlavně byl ten bod, že vlastně já jsem ze školy šel jako pracovat, já jsem nebyl živnostník, já jsem šel pracovat a pak vlastně po 9 nebo 10 měsících v práci jsem jako šel dělat YouTube jako full. Takže já jsem ještě já jsem podnikal během školy, pak vlastně já jsem neukončil správně maturitu tak, jak jsem měl, musel jsem ji opravovat. Takže abych vyplnil ten prostor tam, tak jsem se nechal zaměstnat, protože jsem měl hromadu praxe vlastně, jako v oboru grafiky a digitálního marketingu. Takže jsem se nechal zaměstnat u týpka, kde jsem dělal vlastně grafiku pro firmu, jednu velkou, ohledně designového zastřežení bazénu. Tam jsem byl 10 měsíců a tam jsem vlastně přešel rovnou jak kdyby na YouTube. No. To byl takový jako meziskok. A jsem rád, že jsem si zkusil vlastně být zaměstnanec. Jo, že jsi to zkusil jako zjistil jsem, že to stojí běžnou za hovno, protože tím nehejtujeme zaměstnancem. Já je mám osobně jako moc rád a upřímně vážím si jich, protože jako zase bez nich nemůžou všichni být podnikatelé. Ne, to 100%, to takhle nemyslím. Já to myslím tak, že pro mě to stálo za hovno to zaměstnání, protože ne, pro každého to je. No. Ten člověk nebo ten šéf pro mě měl vlastně práci na 4-5 měsíců a pak vlastně už tak jako mi dával kámo, vole, kancelářskou práci typu jako, hele, tady mám fotky z dovolený, vole, tak mi rozstřiď. A já úplně sedím a říkám,
vole, z té kvůli grafice na ti třídil fotky, ty vole. A prostě víš, že opět něco pořádného, vole. A pak jsem vlastně jel třeba jako fotit někam fotky a nakonec jako jsem někam dojel a on mi řekl, ty vole, já jsem na to vlastně zapomněl, tak říkám, ty piči, tak jsem teďka v Bratislavě, kámo, jen tak jako for fun. A takový jako zvláštní moves tam byly, kdy jsem si jako říkal, jako jsem tady zbytečnej spíš, že mi to z toho podnikatelského hlediska říkal, že jsem tady zbytečnej. Hej, ale tohle si třeba hrozně cením, protože vlastně vem si, že pro většinu jakoby zaměstnanců je to dream job. No to jo, já jsem nemusel nic dělat. Nemusíš nic moc dělat, chápeš, jsem v Bratislavě zbytečně, OK, zaplacený trip, chápeš, jakože pro většinu. Tohle si třeba cením a tohle mám rád, ten mindset, ale ten mindset podnikatele. Právě, prostě. A já jsem potom za tím šéfem chodil a říkám, ty vole, dejte mi nějakou pořádnou práci. Jo, chceš něco dělat. Já chci něco dělat. A já jsem byl ještě v kanclu s inženýrem nějakým, co dělal vole návrhy pro to, potom s logistikem a ještě s nějakým jedním týpkem. A víš co, oni furt něco dělali, já to dělal s ním u toho komplu, kámo, v tom kanclu. A já prostě já dneska nemám do čeho píchnout, ale prostě jen sedím. No jasně. Ne, to je, jako to je super, ale že jsi to jakoby uvědomil. No dobře, a teď mi ještě řekni, po jaké době třeba to YouTube ti začalo vydělávat, já nevím, těch 20, 30, 40? Ty vole, kámo, tak to je třeba 3-4 roky. 3-4 roky, jo, takže to trvalo, no jasně. Dobře, takže v nějakých 18-20, ty se vlastně, dejme tomu, od těch 19 nebo od těch 18 už jakoby to YouTube řešíš? Jo, od 18. No. Od 18 cca řešíš to YouTube, OK. Takže od nějakých třeba 22 začal Charlie mu chodit prostě tady třeba 30-40 jakoby z YouTube tvorby, jakože. To se bavíme v hrubým nebo v čistým? Jakože bavíme se ještě před nákladama na tu tvorbu nebo už po? Po asi spíš. Po spíš, jo, jasně. Takže vlastně jakoby výdělek prostě, nebo zisk. Dobře. OK, a v těch 22 změnilo se něco už? Ne, furt, vůbec. Charlie je bac, Charlie prostě, já prostě žiju. Trička a žije. Tak on to publikum tě tady asi bude docela znát, že jo, ty jsi takový prostě blázen a takový jako adrenalinový nadšenec. A já bych řekl, že asi možná jako jeden z nejvíc crazy lidí, který znám. Jakože, OK, díky. To si cením, to je hezká hodnost. Však jakože já to myslím jako pozitivně, ale v některých věcech, jako co zkoušel nebo co jsem se dozvěděl nebo viděl, ty videa nebo s chili vanou a tak, jako ty vole, jsi fakt jako magor. Díky. No. Každopádně dobře, tak se posuneme k tomu, kdy se vůbec změnil nějaký mindset. Ne, teďka nemyslím úplně třeba do toho investičního mindsetu, ale kdy vlastně se něco pohlo v tom mindsetu u tebe, jako co vlastně bylo vůbec to, že se Charlie jako už neřešil jenom to, že hej, dobrý, někde něco vydělám, hned to utratím, nějak bude. Kdy vlastně došlo k nějaké změně? Až jsem začal vydělávat jako větší peníze. Až jsi začal vydělávat větší peníze, co jsou větší peníze? Já nevím, třeba 100 000, jakože. 100 000 nebo 100 000? 100 000. OK. Jako třeba 2 kila, 2-3 kila. Vlastně. Jakože, to vždycky zní jak třeba 6-7. Ne, menší 100 000. Kouzlo marketingu 100 000, a myslí 165. Třeba, to je dobrý. No, ale to kvůli tomu, protože už vlastně, já jsem si pokupoval všechny ty píčoviny, co jsem chtěl vždycky. Mm-hmm. A teď vlastně sedíš, já už jsem se tady třeba seděl tady v tom kanclu a čumím na to a říkám si, kámo, já mám všechno. Co teď, jakože víš, že jakože, když sedím tady, vole, tohle byl můj jako dětský sen, vole, sedět něčem takovým, mám tady, vole, všechno, co jsem chtěl, jsem tady mezi teniskama, mám tady, vole, hromadu oblečení, všechno, co jsem chtěl mám i kameru, vole, dobrou a tak. A teď si vlastně říkám, že všechno mám, tak co budu dělat vlastně na penězma, jako teďka? OK, ještě než jakoby přejdu k té další otázce, protože tohle stok je zajímavý, tak v kolika tohle bylo letech cca? Nebo kdy k tomuhle? 3 roky zpátky. Třeba 3 roky zpátky, to zná, do prdele, to by je 27, že? Jo, 24, no. Jo, takže nějakých 24 došlo k nějakému tady tomuhle uvědomění. OK, mě by zajímalo dost, není hrozně jako, když si řekneš ve 24, mám všechno, vydělával jsi prostě krásný peníze, 30-40 jakoby měsíčně, třeba půl mega ročně čistýho. Což je prostě super na ten věk. Obecně je to jakoby super. Nebo mně by to nestačilo, ale je to super. Nebo nám už teďka asi jakoby ne, ale myslím si, že to souvisí dost s těma cílema. Není trošku takový jako poraženecký, nebo vlastně v určitým úhlu pohledu jako smutný, když si vlastně ve 24 po tom, co vydělávám půl mega ročně, to znamená, dejme tomu, že jsem třeba vydělal tady, já nevím, 2, 3, 4 miliony, třeba 1,5, 2 miliony, jo, řeknu, že mám všechno.
Dneska ten svět nabízí kurva takových možností, takových prostě jako skvělých příležitostí. Jo, hele, není jako, vlastně trošku jakoby tohle stok, víš? Jakože... To je právě, ale já jsem si dosáhl, ne, že bych řekl, jako upravím to, nedosáhl jsem všechno to, co bych chtěl, ale v té jako třídě, kam jsem jako dosáhl, jsem jako, jako měl všechno to, co jsem chtěl, protože samozřejmě potom, kámo, chtěl bych jachtu. Jasně. Chtěl bych vrtulník, vole, nebo chtěl bych, vole, rozhazovat na městím peníze, vole, tak for fun, vole, prostě ráno jsem se probral, vole, chtěl jsem rozházet cash. Dobře, tak to ještě budeme dávat za nějakých pár let další díl, kde se Charlieho mindset posunul, protože tohle stok ještě musíme trošku... Ale to budou, vole, peníze z dividend, Dave. Ne, jenom ti chci říct, že... Vlk z Wall Street, oblíbený film, chápem. Ale jo, je. Ale chtěl jsem jenom říct, že to, že jakože... Já jsem tam vydělával a koupil jsem si všechny ty věci, co jsem jako chtěl v té době a už jsem seděl a říkal jsem si, vole, že ale mám všechno. A to si pamatuju ten moment, protože to bylo, jsem měl být u Vaňkovky po Marově a vlastně pak jsem si vlastně řekl, ty vole, jebu na všechny ty věci tady, je to prostě jako zbytečně too much, too fancy, ani to nepotřebuji, ani nepotřebuji spanit tolik peněz. Jak dlouho jsi byl v tom bytě? Rok a čtvrt. Po roce. Aha. A takhle jsem switchil a šel jsem do garzonky, vole, do domku vlastně. Aha. A tam jsem byl vlastně 2 roky a tam potom jsem se naučil jako trošku šetřit, právě spanil jsem si peníze v teniskách, jenom dělal jsem to jinak. A přestal jsem utrácet tady za auta, jsem utratil jako nesmysly a víc jsem jako reinvestoval do firmy. Já jsem ty investice bral jako spíš jako do toho podnikání zpátky, jsem házel ty peníze. Takže dobře, vlastně tam jsem protočil hodně peněz. Jo, takže v těch 24 řekněme, že došlo k nějakému jako tomu uvědomění, že s těma penězma chci dělat něco jiného. A došlo díky tomu, že už jako si zažil vlastně, já to nazývám manažerskou pubertu, to znamená takový to jako trošku rozhazování, jo. Takový ten život jako free od jakýchkoliv responsibilities, to znamená od jakýchkoliv jakoby povinností, bych to jakoby přeložil, protože jsi neměl vlastně žádný závazky úplně jakoby moc, že jo? Takže jsi to prostě jakoby rozhazoval a tak jako užíval a pak teda došlo jako k tomu, že jsi řekl, ty vole, OK, užil jsem si to. A teďka jako co? Teďka jako se stávám dospělým, nebo jakoby, co vlastně byla ta změna? Jako, ta změna byla to, vole, že jsem si koukal na ty náklady, vole, který si dělám sám, těma píčovinama a říkal jsem si, to bylo vlastně největší změna a koukal jsem se na to a říkám, kámo, co já vlastně potřebuji? Tady jídlo, tady bydlení, blablabla, teď jsem si říkal, jak skrovnou bydlení, jak to. A všechno jsem si to, já jsem extremista, kámo, mě prostě přepne v hlavě, vole, jeden den a já naraz překopu celý život, jakože já nevím, proč to mám, ale prostě mám to rád. A tohle jsem říkal, že jsi crazy. A tohle jsem si udělal a nakonec jsem vlastně ze 140 000 měsíčně udělal asi 45. Nice. A teď jsem si řekl, OK, mám tady, vole, volný kilo na to, abych ho dal, vole, do svý značky, takže můžu nakoupit tyhle ty věci, můžu s tím udělat tyhle ty věci a tyhle ty věci. A takhle jsem si to odůvodnil a říkám, že ty, vole, potřebuju využít tu energii jinak, než na píčoviny, ale potřebuju, aby se mi to... Protože mě docvakávalo, že hele, já když ty peníze vezmu, hodím to do podnikání, tak budu vydělávat za rok 3x tolik, 4x tolik. Jasný. Takže, vole, a tady, když to budu dělat, tak budu vydělávat furt stejně. Nijak mi to nepomůže. Pomůže mi to jenom v tom, vole, že se budu třeba na pár minut cítit líp, protože v ten moment mě už přestávali aj. Já třeba nevím jak ty, ale já už jsem ve finanční situaci, kdy já si cokoliv koupím, já mám z toho radost na 15 sekund. Mě nic nepřekvapí, kámo. Mě už jakože... Jediný, co by mě asi překvapilo, tak je, kdybych si kurva koupil fakt nějaký nádherný barák, vole, třeba za 60 milionů, vole, někde s nějakým, vole, nebo Lambo by mě překvapilo třeba, ale taky, ale třeba na 2 dny, vole. Jo, tohle si myslím, že tyhle 2 věci zrovna, který jsi řekl, tak tě překvapijou, nebo respektive udělají tě vlastně jakoby ten wow efekt a to šťastným, podle mě vlastně na chvilku. Dobře, nebude to 15 vteřin, ale bude to díl. Spíš si myslím, že to budou nějaký jako věci, které jsou vyloženě jako srdcový, jsem chtěl říct. Jo, to znamená, možná by to u tebe byly ty, já nevím, jak se jmenují tady ty super úplně nejdražší boty Air Maxy, kdyby si spořídil pro sebe, nebo já nevím. Ty jsem měl právě. Dobře, ale kdyby si se pořídil pro sebe, takže fakt jako třeba z nich dojdeš na fashion show, víš, nebo něco takového. Jakože tam to udělá ten pocit, že celý večer se z toho třeba pocítit jako, víš, jakože u mě by to mohlo být prostě nějaká jako srdcová záležitost, jo. Teďka vlastně jsem začal, že sportovně střílet, tak třeba nějaká jako vyloženě jako srdcová gun. Jo. Ale jakoby, takže myslím si, že nás ještě jako věci překvapijou nebo pobavijou, ale chápu úplně, co myslíš z toho hlediska, že už je to jako ty vole. Zážitky, tak. A nebo to může být ten zážitek, že třeba jako já třeba s babou, když bych měl tu fakt babu, kterou prostě chci, takovou tu prostě jako Wi-Fi materiál, tak třeba ty vole, kdybych si mohl dovolit úplně v pohodě odjet prostě na tu cestu kolem světa půl roku, to je vyloženě na té jako největší lodi vlastně za oceánské, že jo, jakoby.
tak a v té nejlepší kajutě prostě, tak to si myslím, že to by byl zážitek, který bych si říkal, jakože, že víš, jakože by byl langzám život, ještě bych tam něco popracoval, protože já zase nedokážu, já i na dovolené ty vole, prostě 4-5 hodin denně pracuju. Sice je to langzám, ale já to nedokážu úplně vypnout, mi se nechce ani, jako na rovinu. Takže tohle by třeba mohl být ty zážitky. Jakoby, jo, já jsem právě došel do toho bodu, kdy já jsem si zvedl laťku a mohl jsem si takhle koupit telefon, takhle jsem si mohl koupit noťaz, takhle jsem si mohl koupit, co jsem chtěl. Takový ty běžný věci, co potřebuješ nebo co chceš a co by chtělo hodně lidí. Sorry, to je lepší. Co by chtělo hodně lidí. Ale vlastně už mi potom nedávali smysl, protože hodně lidí ti říkají, že ty materiální věci jsou jako super, oni jsou super do té doby, než jako to ztratí takový to kouzlo, že už si je můžeš takhle dovolit. Kolik byla ta částka pro tebe? Co? Tady toho rozdílu, 150. No, 150, když jsem to šel dělat, tak si můžeš koupit, co chceš, kámo, reálně. Jakože... No, v pohodě. Že každý tu hranici má jinde, já si myslím, že ju máme, jako většina lidí ju máme na nějaké jako úrovni 250-300. Já ju mám na úrovni 250, když jsem si řekl, jako, že OK. Ale jako, že, tak jsem se chtěl zeptat, kde je ta hranice. OK, dobře, takže první investování, nebo první vůbec jako práce s penězma, možná to ještě nenazývejme jakoby investováním, ale jakoby ta práce s penězma, protože v těch 24 přemýšlel vyloženě nad tím, že, jako, že to je investování, nebo přemýšlel spíš nad tím, že hele, chci rozjet jako jiný druh biznisu, nebo jiný druh jakoby něčeho, co mě vlastně jako vytvoří zase, řekněme, lepší jako no, já jsem spíš jako bral, já jsem neinvestoval, jsem reinvestoval, což že jsem bral to vracel vlastně do toho, abys to... Ano, jo. Protože já takže jsem byl naučený to, čemu nejvíc rozumím, do toho bych měl dávat prachy. No jasně, jo, však dává smysl. Moje podnikání, jakžiby. Takže když ho mám furt kam škálovat, tak prostě dává je smysl. Dobrý tam furt vracet. Takže nějaká první jako práce s penězma bych to nazval, bylo, že to, že jsi řekl dobrý expenses nebo ty náklady, výdaje vlastně trošku jako skrouhnu a ty peníze vezmu a jdu s nima vytvořit něco dalšího, co jako umím. A takhle vznikla vlastně Fairy Tail? Jo. Takhle vznikl Fairy Tail, OK, nice. Takže to bylo vlastně první, co vznikla firma a potom vznikly i tenisky. Jo, a pak na to se nabalily tenisky. Vlastně tenisky. OK, good. Nice. Takže vlastně to jako by bylo, že jsi to jako chtěl do toho otočit. Jaký rozdíl ještě vnímáš teďka třeba v těch 27? Oproti vlastně těm 24, tak kde je ještě zase nějaký rozdíl? Nebo je tam vůbec nějaký třeba? Je tam obrovský, kámo. Já už nevnímám obrovský, už mě teďka fyzický jako investiční věci nedávají moc smysl, jak spíš právě třeba tady akcie a tady tyhle ty věci. Já to neberu, že to je fyzický třeba. Jako. Jo, jasně, chápu. A baví mě to, že jsem... No to jakoby není fyzický vlastně, jako, že tak můžeš si to vytisknout na papír, jo, ale... Ale chtěl jsem tím říct, že vlastně jsem našel, což hodně lidí to najde dřív, vole, protože ta doba internetu prostě v mý době to ještě nebylo takhle rozsáhlý, ale dneska už ty investice jsou rozsáhlý, můžeš se tam nastrovat cokoliv. A vlastně jsem mi otevřel tady další jako nějaký package, kde vlastně já můžu dělat to, co mě baví, to, co mám rád, to moje podnikání, ale vlastně můžu spát peníze někam, kde vlastně se vytváří nějaká bublina, která se zhodnocuje a potom v jeden čas prostě mi může vytvořit nějaký příjem nebo můžu si vybrat zhodnocenou, co uznám za vhodný. Takže to se hodně změnilo u mě tady tohle. Takže jakoby z těch fyzických produktů, že jakože furt je dál tvoříš, jasně, ale že jako se tam přidal i vlastně jakoby ta schopnost vidět ty peníze vlastně řekněme v nějakých jako investicích, které nejsou úplně tady jako na stole, nejsou jako hmatatelný. Okay. Přesně, okay. No. Že tady ty jako ETF, vole, akcie, krypto, kámo, mě třeba mega začalo bavit, jakože ve všech formách. Kromě memecoinu teda. Přijde. Ne, sranda samozřejmě. Ne. Ale jakože že baví mě to a ne ve formě, jakože bych na tom chtěl... I když vlastně u tebe ty vole si nejsem jistý. Ne, to ne. Ale ne, že bych na tom chtěl úplně ultra zbohatnout nebo něco, jasně. Ale baví mě jenom prostě ten nástroj už, jakože vůbec něco takového tady existuje, je to zajímavý prostě a pracuji si s tím, dávám tam prostě pasivně peníze a něco to dělá, takže spíš a celkově se mi změnila ta věc, jakože když já jsem byl mladší, tak hrozně jsem chtěl ty věci jako hned, nejrychleji a tak. A teď aj to bude i dcerou, podle mě jsem si hodně jako usedl tady v tom, že nejsem tak zbreklej na věci, ale spíš jedu jako hodně long term věci. Jo. Že prostě jako na dlouhou trať, ale vím, že jsou 100% tady, někde vzadu, nebo minimální riziko, než radši ten short term, ale jako větší zisk. Co tě vlastně teda vedlo k tomuhle z tomu uvědomění? Protože tohle asi nebude úplně jako tak, jak ty jsi schopný takhle ten život jako otočit, jo? Tak to asi jako nebude úplně u tohle z uvědomění. K tomu asi vedla jako nějaká cesta, nebo je to několik nějakých jako řekněme faktorů nebo zkušeností nebo vlastně menších uvědomění. Co vedlo k tomu, že jsi jako
začal dokázat dívat na ten long term, protože upřímně já pracuji s podnikatelama, pracuji vlastně s bonitníma a i s normálníma klientama, řeším jim investiční portfolio a pomáhám jim vlastně s tou prací, s těma penězma, bych řekl tak jako v obecném gardu. A to myšlení toho long termu je vlastně podle mě jeden z těch největších problémů, proč většina lidí neinvestuje nebo vlastně v těch investicích neuspěje. Jo? To znamená, že nejsou schopní mít ten long term myšlení. Takže co jakoby vlastně to u tebe změnilo? Ty vole, kámo, hodně věcí. První byla dcera. A protože vlastně tam od té doby, co se ti narodí dítě, tak trošku ten čas má jináčí hodnotu. A hodně I v čem jakoby jináčí? Že si jako uvědomuješ, že až třeba, že těch 18 let je vlastně hrozně dlouho, až to bude? Nebo jakoby... Ne, že právě, že za těch 18 let chceš, aby bylo tohle, jakože 100%. Aby no jasně. Takže prostě, když je 18, tak prostě chci, aby tam byl byt. Tak jsem to myslel. No. Okay, takže vlastně tam si uvědomuješ tady tuhletu hru, zároveň jsi mi v tom pomohl hodně ty, tady v tomhle tom jako vysvětlit ten mindset tady toho investičního jakoby přemýšlení. Hodně mi k tomu pomohla knížka Psychologie peněz. To je super. Ta je hodně dobrá, zrovna na tady tu long term, to vám úplně vysvětluje vlastně všechny ty příklady, proč tohle je vlastně jako nejlepší cesta. A pak mi hodně pomohl vlastně coach, což Maťo, že jo, co umřel, protože ten mi zase ukázal, protože mu bylo 53, tak mi zase ukázal mi, že kámo, já ve tvém věku jsem ještě nic nedělal třeba. A vlastně pak mi ukázal, no ale pak jsem začal step by step prostě dělat tady tyhle ty věci a teď v 50 jsem tady. Ale dostal se tam prostě to jako a vlastně všechny ty věci v životě, co ti ukazují, tak ti ukazuje, že ten long term je správně. Jak kdyby. Že a i třeba ten týpek, teď nevím, jak se jmenuje, myslím Russell něco, ten z KFCčka, taky kámo se stal úspěšný až v 50. Ale došel tam. Warren Buffett vlastně začal, že jo? On sice jako víceméně je investor nebo investuje od nějakých ani 14, 15, něco takového, ale vlastně taky... miliardář se stal až, nebo ta největší éra toho jeho jako... V covidu, ne? Ne? No to ne, on už jako předtím, tak ono jako svým způsobem trošku, když se podíváš na ten graf, on to hodně kopíruje S&Pčko, ten jeho Berkshire Hathaway, jo. Ale on vlastně zbohatl jenom na tom long termu. No, on je z nejlepších investorů světa, ale jako na rovinu je skvělej. Vůbec proti němu neřeknu ani půl slova špatného. Ale vlastně celý to kouzlo toho jeho věštectví z Omahy je long term. Je prostě, on jenom udržel. On prostě jenom ten čas nechal pracovat a samozřejmě nakoupil jako dřív. Jo, dost. Dneska už takovýhle procenta, možná se dostane, ale myslím si, že jako to nebude třeba úplně až tak. Jo. A to je problém dnešní doby, ale... No jasně, že to je právě prostě, to mě... Nás to učí prostě, vole, co nejrychleji, vole, věci, všechno rychlý. No a hlavně otáčet to všechno, víš, jakože učí nás to hodně jakoby... vypadat draze, vypadat bohatě, zapůsobit na to okolí, jo, a tohle. Takže mě právě zajímalo, jako kde jsi ty vzal jakoby ten rozdíl toho mindsetu, že jsi uvědomil ten long term, protože upřímně si myslím, že v těch jako investicích, a je úplně jedno, do čeho to je, jestli je to zlato, akcie, byty, krypto, v podstatě cokoliv, si myslím, boty, možná boty jsou dost jako nárazový, nebo dost jako by tam využíváš nějakých příležitostí, jako tady těch sběratelských věcí, ale těch obecných nástrojů, s kterými třeba já pracuju, tak si myslím, že úplně v každém je to dlouhodobost vlastně jakoby to nejzásadnější věc, která hraje pro toho investora. A je hrozná škoda, že si to ty lidi jako neuvědomujou, jestli nevidí ty výsledky okamžitě, nebo jestli je tam vlastně jako nějaký jiný problém, tak mě právě zajímalo, co se jako změnilo tam u tebe v tomhle tom, že vlastně dneska Charlie jako už je schopný přemýšlet dlouhodobě. Asi tohle, ale spíš hodně já se hodně měním, ty vole, jak hodně čtu a hodně poslouchám, mám zajímavý lidi okolo sebe, víš co, tak to je furt se něco učíš, ty vole. Jo, tak učit se budeme celý život, jo. Já víc poslouchám, než mluvím. Ono to občas nevypadá, ale to dělám. Já to mám taky tak. Ale... Já radši poslouchám, než mluvím. Já to mám taky tak, no, protože ono jako vlastně může být někdo, kdo kecá jako furt a ty si z toho odneseš ty vole jednu větu nebo něco a teď si to takhle odneseš od těch lidí a poskládáš si to a vlastně díky tomu začneš jakoby v tom svém životě měnit věci jakoby k lepšímu a je to jako super, no. Já to mám taky tak, že dost jako se snažím poslouchat. I když si myslím, že ten člověk jako třeba není úplně jakoby primárně někdo, od koho bych jakoby chtěl ty rady brát, tak i tak to jako nezavrhuju. No, taky i tak to jako nezavrhuju a rád si to jakoby poslechnu. Dobře, OK. Tak to jsme si prošli trošičku jakoby nějaký milníky změny toho mindsetu. A teď mě ještě řekni jako teďka. Je Charlie mu 27,
vydělává prostě krásný hrachy. A dejte like, odběr, zvoneček, aby Charlie vydělával větší hrachy. Díky. A teďka vlastně teď seš v jaké stavu, v jaké fázi? Protože ty jsi prošel tím, že jsi byl schopný změnit výdaje ze dne na den, což je jako za mě obrovsky obdivuhodný a myslím si, že by to měl úplně každý udělat, že si to jako sepíše a že v něčem to skrouhne. Mně se spousta lidí ptá, protože já jsem teďka zase taky ještě skrouhl ty výdaje jakoby o to víc, se mě spousta lidí jakoby ptá takový to, jako, že tyjo, tak ty teďka už jakože co, neutrácíš něco a já ne, kámo, kupuju prostě další byt, vole, nebo jako chápeš, nebo mám prostě další podíl, vole, jako v akcích, nebo jsem koupil jako startupy, firmy a tak dále. A protože tohle jako není vidět. Tak ty lidi si jako mi myslí, víš co, oni přijdou s novou peněženkou prostě Gucci a myslí si, že tohle stok já prostě jako ne. A prachy se dělají potichu. Tak, to je hezký, ale to se mi líbí. Ale ne, takže kde teďka vlastně Charlie je mindsetově jako ty vlastně? Co teďka vnímáš, jak teďka vlastně, jaká je ta současná situace? Jak pracuješ penězma? Co bys naopak chtěl zlepšit ještě jakoby ty v té práci s penězma? Kam by se chtěl jakoby dostat nějak jako s těma obecně investicema? To je úplně jedno jakoby do čehokoliv. A kde bys chtěl být prostě, dejme tomu tady teďka řekněme 10letý horizont. Jo? To je takový jako standardní investiční horizont, tak na 35 prostě. Ty brďo, tak teďka jsme na tom tak, že teď jsme... A ještě možná řekni i co děláš teď vlastně, jakoby ať. OK. Jakože co, no, tak jakože. Začnu s tím, co mám teda prvně. OK. Tak teď máme vlastně druhý investiční byt, dá se říct už, ještě jenom přeberem. Podepsaný je. Jo, mám něco v SMPčku, spořím i dceři něco, potom mám v kryptu, vlastně v Bitcoinu mám nějaký prachy, pak mám nějakou kryptotěžírnu, teď jsem spolumajitel vlastně jednoho kryptoprojektu dalšího, takže tam mám nějaký peníze a dávám si na spořák cash, takže to mám zatím, tady tohleto. Dobře, tak pojďme trošku prakticky. Pojďme vyloženě prakticky, prostě pojďme sundat trenky, jako jo. Co Charlie teď dělá? Nemusíš říkat třeba částky, to je v pohodě, ale co vlastně teda Charlie jakoby dělá? Dobře, dáváš na spořák, tak dejme tomu, že Charlie vydělá nějakou částku, tak držíš nějakou rezervu? Jo, držím. Jakou? Teď 4 měsíce zatím. Nemám 6, ještě jsem to nenašetřil, sorry. Blbý je, že já jsem tě učil 5, takže já jsem chtěl máš víc. míň a víc. Yes, přesně tak, dejme. Dobře, to znamená, že teďka vlastně to, co ty se snažíš z té výplaty, nebo nesnažíš, ale to, co z té výplaty ušetříš, dáváš na ten spořák, tak to je to, že tvoříš tu rezervu teďka. Že chceš vytvořit tu rezervu. OK, nice. Dobře, takže to máme nějakou rezervu, jakmile tam bude nějakých těch 5-6 výdajů, to znamená, nevím, teďka Charlie má třeba kilo, tak tam bude 500-600 tisíc, něco takového, ne, například cca. Neberte nás ty částky úplně jakoby za slovo, ale ať máme nějaký modelový příklady. Tak dobře, tak potom vlastně jako, nebo co děláš kromě toho teďka? To znamená, pravidelně investuješ? Teďka konkrétně jo, akorát jsem investoval jsem do S&Pčka, teďka jsem přehodil svoji prioritu a házím to do krypta. OK. Takže ano, pravidelně investuju, ale střídám si to podle toho, kde vidím ten větší potenciál. Okay. Protože teďka skrz jako trh jsem viděl větší potenciál v kryptu, upřímně. OK. Taky se mi to vyplatilo jako procentuálně. No jasně. Proti S&Pčku třeba. Takže dostáváme CRS po podcastu. Já do toho dám lehkou vsuvku. Co byste v téhle situaci měli dělat? A co bys měl dělat i ty, dobře, kamaráde. Takže nebuď pusy a víc vydělávej. To je dobrý přístup. Protože tu pravidelku toho SMPčka teďka po podcastu chci, aby znovu obnovil. Okay. Abys ji tam nechal a abys to bral jako normálně, ježišmarja, mě vypadlo to slovo, nutný náklad. Prostě to tam nech. Nauč se, že prostě tohle stok fakt jakoby odchází. Jo? A do toho krypta, to jsi udělal dobře, to je jako v pohodě, to není jako problém, to využít prostě nějaký jakože trend. Ale tohle to tam nech a do toho krypta dej prostě víc. To znamená, nech tu pravidelku a tak si přihoď. Tak si přivydělej, tak si sníž náklady. Tohle vám Dejva rád. Tak si tam přihoď. Vydělej prostě víc, ne? Proč rušíš tu pravidelku? takže ale dobrý, good. To já jsem ani nekontroloval, že to zrušil, to bys dostal okamžitě. takže tohle to dělám vlastně
A to jsou takový moje jakož teďka jediný investice. Teďka spíš přemýšlím jako v dlouhodobém horizontu, že chci fakt jako hodně bytu. To je jako jedna věc. Chtěl bych rozjet Airbnbčka a chtěl bych rozjet ten projekt, kde vlastně ukazujeme lidem, jak se vzal byt, jak se rekonstruoval třeba tady tyhle ty věci. Super. Já vám rovnou hodím dotaz, hoďte nám do komentáře, jestli by vás zajímal proces celého třeba nákupu toho bytu, nějakou rekonstrukci, jak vlastně bychom tady zařídili nějaký Airbnbčko, Charlieho Airbnbčko, jestli byste chtěli od Charlieho Airbnbčko třeba nějaký tematický, jestli byste o to měli třeba i zájem se vlastně podívat do toho bytu a jestli byste na jeho kanále chtěli vidět vlastně ten proces, jak s Charliem uděláme, že hele, OK, od teďka od nuly jsme si rozhodli, že vlastně vezmeme, uděláme tenhle krok a takhle jsme prostě dospěli k bytu třeba v Brně, který budeme pronajímat na Airbnbčko. Pokud by vás tohle zajímalo a cokoliv, co byste k tomu chtěli jakoby vědět, tak nám hoďte do komentu a Charlie možná takový video potom udělá. Udělám ho tak či tak, protože to určitě budou chtít. Já jsem chtěla ti to hodit do komentáře. Hoď to tam, ale já vím, že to budete chtít, protože to je vole prostě top. takže jako by to a neuděláme to jenom jako tour jako Charlieho bytem, ale udělali bychom to i jako vlastně, jak jsme se k tomu celému dostali, přesně tak, jo, tím procesem. Takže teďka máme vlastně teda druhý investiční byt, což a řekli jsme si, že letos bychom ještě 2 chtěli zvládnout. Jo, takže dva ještě letos zvládneme, to si myslím, že bychom mohli. Takže kupuješ vlastně ty investiční byty ještě. Kupuješ investiční byty za svý peníze? Ne, pákujem. Zkusíme vysvětlit posluchačům. Chceš vysvětlit, co to je? Páka je, že využíváš cizí peníze, konkrétně banky na to, abys si skoupil něco vlastně, co ti vydělává peníze. Super, dobře, OK. To znamená, kupujeme to na úvěry hlavně z toho důvodu, že chceme využít vlastně to, abychom ten majetek náš tvořili za cizí prachy, to znamená, mohli si vlastně vytvořit ten majetek v nějakým dlouhodobým horizontu. U těch bytů je to nejvíc vidět, ten dlouhodobý horizont a je hrozně prospěšný a je na něm fakt vidět to, jak vlastně v úvozovkách z nuly člověk vlastně vytváří tu hodnotu, prostě, která jakoby je jeho majetek a vlastně stává se tím milionářem. Takže vlastně proto z tohohle důvodu vlastně na ty úvěry a nemusí se toho nikdo bát. Myslím si, že Charlie je crazy jako obecně, ale i tak vlastně jakoby nemusí se úplně člověk bát toho, že zrovna by jakoby tam byl problém, že dluží, protože reálně má i ten majetek. Jo, tam je to super, no, tady tohleto. Hlavně jakože důležité je vysvětlit lidem, že nejbohatší lidi využívají prostě banky, jakože to je... Všichni se bojí půjček, já nevím, proč tady jsou všichni na to takový jako skeptičtí, ale já třeba to využívám jako nástroj. Podle mě komunismus, podle mě možná nějaká jako celá ta postkomunistická, víš, nebo obecně jakoby ten režimovej, řekněme, jakoby naše zaostalost bych to trošku jako nazval, ale světová ekonomika je postavená na dluhu, nejbohatší lidi dluh využívají, protože z dluhu se neplatí daně, vlastně. Protože nepodléhá inflaci a protože za cizí prachy můžeš tvořit svůj majetek. To znamená, i kdybych já měl 5 mega, nebo 10 nebo 100. Tak bych je tam nedal, vole. Možná nějakou část, třeba, když už by jich bylo 100, těch mega, tak možná nějakou část. Kdybych měl třeba 2 mega třeba ne. Možná akontaci, no, třeba nějakou část, jako, ale třeba z 2 mega možná bych tam nedal, nebo asi určitě z 2 mega bych tam nedal nic. Jo? Protože vlastně já radši ty 2 mega využiju, že je zainvestuju a ještě k tomu vlastně využiju tu banku na to, že si tvořím svůj vlastní majetek za cizí prachy. Existují tam rizika, dá se na ně připravit, existují z toho důvodu se drží rezervy a tak dále, aby to bylo bezpečný, ale pokud člověk bude dodržovat nějaký pravidla, teď jsme si řekli, že Charlieho pravidlo bude, že nebude rušit pravidelku a zároveň dodělá rezervu. Charlie to odkejval, jo? Takže v nějakým dalším podcastu si řekneme, jak to plní. No, uvidíme. takže, abyste viděli, Charlie, jsi vzorem. Já vím. Tak zodpovědnost influencera, to většina influencerů nevnímá, jakou mají zodpovědnost vůči tomu, co ukazují světu. Tak vlastně se dají ty byty nakupovat i se 100% úvěrováním jakoby bezpečně. OK, dobře, takže to je Charlieho mindset momentálně. Jak si ještě mi na závěr teďka mi řekni, jak si držíš jako momentálně výdaje, jak si je moc hlídáš, nehlídáš, držíš je zase na nějaké jako hodně nízké úrovni, nebo je držíš spíš tak jako logicky v pohodě? Tak logicky, jakože v pohodě, vždycky se kouknu, kolik jsem utratil, kolik jsem vydělal, jenom abych viděl ten pořad pro mě každý měsíc jinačí trošku, samozřejmě, že jo. Takže... Řešíš to jako zpětně? Nebo to řešíš třeba tak, že tenhle měsíc, co jsi viděl, tak máš na příští měsíc výdaje?
No, takhle jsi to řekl. Takhle, okay. Že když jsem udělal třeba 3 kila tenhle měsíc, tak vím, že další měsíc můžeme někam třeba jet, něco skoupit nebo tak, protože jsme v pohodě. Ale další měsíc, když vydělám prostě kilo, tak vím, že suším hubu. Protože jsem jak kdyby v mínusu. A ještě mi řekni jako třeba CCA, co z toho jsou jakože fakt jako nutný výdaje, to znamená fakt prostě to jako musím zaplatit každý měsíc. Že každý z nás má výdaje, dobře, řekněme, že máme 120 třeba. OK. Tak byt, auto, teď jídla, věci, telefon, tam mám a nějaký úvěry. Čekal jsem, kde jsou ty investice. Tak to neberu jako výdaj. To je do pohody. Takže máme další práci, naučíme se. Já se tady prokecávám, vole, musíme to vypnout rychle. Naučíme se, tak jak to učíme ve své akademii, že investování v určitý okamžik s nějakýma jako danýma procentama, což v tom tvým případě ty víš, jaká je to částka, je nutný náklad. OK. A říkám to z toho důvodu, že ty v okamžiku, kdy z té investice uděláš jako možnost, tak si nedáš ten návyk, neděje se to. I když ten návyk vydržíš a vydržel ho, já nevím, rok a půl možná dokonce, že jo, nebo něco takového, tak ale vlastně v ten okamžik, kdy se ti jakoby to naskytne, ta možnost, nebo jakoby přijde ti ta příležitost, jako že si řekneš, že ale jako není to potřeba, tak vlastně tohle jsou přesně ty věci, které nejvíc katuješ. Jo, který vlastně nejvíc katuješ, jakože to jsou takový ty jako fancy věci. A ty to, co se chceš jako investor nebo jako člověk, který vlastně dlouhodobě ten majetek chce tvořit, ty se chceš naučit, že to je jako nutný výdaj, nutný náklad. Že to je prostě součást tvýho života. To znamená, já mám nájem, mám tady nějakou socku, zdravku jako živnostník, mám tady nějaký auto, nějaký úvěry a tak dále. Dává smysl. A mám tady investice. A já třeba osobně jako hodně doporučuji, tady je ta čára a až za tou čárou. Protože jídlo můžu mít za 6 000 měsíčně, anebo ho můžu mít za 15-20 000 měsíčně. Vlastně, chápu. Jo? Já neříkám, že to má být jako, že si nemám vůbec jakoby dovolit. Já ani nejsem jako ten člověk, který by vám říkal, hele, jenom investujte. Ne, v pohodě. Já říkám, naučte se investovat 20% svýho příjmu a zbytek žijte, užívejte si, klidně prostě jako utrácejte i za něco, jakoby, jo, není problém, ale učte se to tvořit. To znamená, já bych jako chtěl, a teďka víme zase, kam můžeme jakoby jít. Je super, že to máme i tady jako veřejně. Já bych chtěl, ať se dostaneme do toho, že fakt jako se naučíš, že to je jakoby i nutný výdaj a vlastně tím si jako nastavíš tu hranici toho, že fakt jako chci se naučit ten jako habit, ten návyk vlastně, tu pravidelnost a vydržet tu tady ty vole 10, 15, 20 let jako fakt tu pravidelnost. Protože ono se v té hlavě se otočí potom to, že vlastně OK, tohle stok mám jako, tohle platím prvně sobě, potom až ostatním. Jo, chápu. A ty vole, chci zaplatit ostatním víc, tak potřebuji víc vydělat. Rozumím. Chápu. Ale pak 120 mě překvapil, to je dobrý. Pak jsou tam výjimky, jako třeba vypadne ti na MC. Jasně. Pokud tak tam to můžeš skrouhnout, chápeš, tam si to myslel. Tak proto jsem to neplatil. Okay, to je ten důvod. OK. Pokud jsou tam... Důvod je, že jsi vydělal málo, vole. Vždycky to je ten důvod, že jsi vyděláváš málo. Jako, stojí za hovno. ale jako i k tomuhle ty investice slouží. To chci z toho vidět sestřih, píče z tohohle. Prosím. Ale i k tomu ty investice slouží, že v případě, že mě prostě vypadne třeba nájemník, něco potřebuji pokrývat a nemám jakoby v tom budžetu, tak a jsem zrovna ve fázi, kdy tvořím tu rezervu. Tohle je špatný příklad, měli bychom tu rezervu jakoby mít, ale my jsme s Charliem ještě dělali další kroky a jako rozvíjeli nějaký další jakoby, cestu rychlí. A byli rychlí, přesně tak, takže my jsme to zvolili furt, ať je to jakoby bezpečný a je to v pohodě. Charlie je prostě frajer, který na tom samozřejmě maká. Tak jakoby může sloužit, že jako vypneš ten trvalý příkaz. A ty jsi ho nevypl, ty jsi ho jenom přesměroval. Takže... To je pravda, vole, co tady zase prořek, píče. Takže, kamaráde, už mě znáš, víš, že já vole jako vnímám. Okay. Takže tolik asi k dnešnímu tomu, jak vlastně Charlie nad tím přemýšlí. Viděli jste nějakou trošku jeho cestu jakoby mindsetu a práce s penězma. Určitě to tady bude jakoby pokračovat. Myslím si, že musím za sebe říct jako a dát Charliemu hrozně moc kredit v tom, že co já vnímám jako influencery, nebo jsem s některýma jako měl možnost mluvit, spolupracovat, sportovce a různý tady ty lidi jako ze showbiznisu, tak to prostě málo řeší. Mají dost často takový ten přístup jako jsou čísla, tak nějak bude.
Jo, jako nemusím řešit úplně jakoby budoucnost. Samozřejmě ono se to dost dynamicky mění, protože i ta doba k tomu investování jakoby je dneska mnohem víc jakoby nakloněná, je hodně jako podporující, lidi se o tom začínají dozvídat, je k tomu spoustu jako informací. Je to docela mainstream už, no. A je to docela mainstream, je to docela trendy, což já mám radost, protože to je vlastně jako jediný způsob vytvořit nějaký vlastní majetek a vytvořit ty peníze je vlastně jediný způsob, jak trošku jako za mě z toho Matrixu utéct. A utéct vlastně z toho, že budu muset prostě v tom kolečku běhat, jako ten křeček, dalo by se to přirovnat i k té jako knize toho Kiyosakiho, že jo, Bohatý táta, chudej táta, on to tam jakoby popisuje a učí, taky super knížka. Takže musím za to hledat Charliemu jako hrozně moc kredit, že to začal řešit, že vlastně jakoby už to v těch 24 přišly vlastně jakoby ty první náznaky vlastně té práce s penězma, což je jako super, takže ať jako tady jenom neřešíme Charlieho přestupky, ale jako myslím si z mýho úhlu pohledu jako super práce a já osobně mám totiž tu vizi, že jako bych chtěl tvořit tady víc pro vás obsah a starat se spíš o třeba 20-30 jakoby klientů, prostě dobrých kamarádů, velkých klientů, jakože velmi aktivně a myslím si, že s Charlie jako když bude chtít, tak tam bude spadat jako jeden z nich, tak si myslím, že jako můžeme vybudovat jako obrovský majetek a pokud nás tady budete podporovat, odebírat, lajkovat, zvonečkovat a něco všechno, tak tu cestu aj uvidíte vlastně. Nice, ale určitě. Super, ještě mi řekni Charlie teďka na závěr tohohle dílu, jaký je Charlieho net worth momentálně? Ty kokos, to nevím, kámo. To je zajímavá otázka. To v Česku podle mě nikdo nedělá, aby to vyčíslil. To dělají agentury přímo. To nedělají, no. Tak jako jaký máš třeba, na kolik se cítíš, že máš majetek? Co bys řekl, ty, kdyby se tě někdo zeptal, ty, hej Charlie, kolik vlastně máš peněz? Nebo kolik máš majetek? Co bys řekl? Počítá se i půjčený? Je to majetek? Jako je. Jako do net worth se to nepočítá, že jo, protože tam se jako odečítají vlastně dluhy, to je jakoby net, ale jako dobře, neřešme teďka net worth, ale pojďme říct, jako, že nakolik se Charlie si myslí, že má, jaký si myslíš, že máš majetek? 5-6 míčů. Nice. Good. Zatím. Takže uvidíte tady tu cestu na? Ty píčo, na miliardu, co ti je? Minimálně, ale dolarovou, vole. Nebudu troška... A za ty 10 roků jdu s těma taškama, víš, s těma dufflebagama plný peněz. Top. Takže I love it. Takže uvidíte tady cestu na miliardu. Yes, let's go. Good, tak jo, díky moc, tohle to byl Moneymake a tentokrát jsme vyspovídali Charlieho ohledně toho, jak pracuje s penězma a určitě o tomhle tématu uvidíte víc. A dejte nám do komentáře vědět, jestli chcete vidět díl, kde Charlie vyspovídá mě. Yes, dejte nám vědět, mějte se hezky a čus.